Sklepené nožičky. Hned okamžitě. Nikdo se s nikým nesrazí. Mám oči i na zádech. Připravte. Ještě zkontroluji, jestli náhodou někdo nemá. Jenom do kroužku. Podívejte, kolik máte prostor do zákoutí, koutů, střed. Všude možně letí. Ještě jednou. Připravte. Já bych chtěla, aby tam ještě všechno v pořádku, protože máme kubíku. Musíme taky prokličovat. Dobře, výborně. Máte to tím kolena ustavený nejvíc jako zvedu. Dlouhý, tělo mám, zavolím se do klubička, když mi to jít nejde, a zase dlouhý tělo napínám a zavolím si zdržím a napínám se do dálky a zavolím se napínám se do dálky a jeden stonek, Joží nahoru vysoko, dlouhý větve. Co ty jsi za strom, Áďo? Jaký jste strom? Víte to? Já. A co jsi za strom? Já jsem Ty jsi asi dobrý na Vánoce. A já můžu být taky třeba taková... Jak to jde? Sečnička. No to je krásný. Jablon. A my máme jednu básničku o jabloní. Ty pravce. Udělej si místo. Jablon zelená. Jablíčka červená. Voňavá, letí, chlaná, dokola, jablíčka už dotrála, dokola, trala, la. No já jsem zvědavá,
Vás teďka nezahrne? Nemusím vůbec nic dělat? Na to se teda podívám, moc ráda. Tak vyslujte to. Ty pracovní strom, krásný vysoký kmen a ty větve stahají daleko ještě dál, mýho pozoru klepy nožky. Výborně. Ten stromek není pochodová. To by vůbec nemohl chovat do knihy. Ty práce může. Teďka konec musí být nejlepší na světě, zase sledení nožky. Já to všechno vidím. Ještě jednou, pojďte, ty práv.